rozumím. Ke mně i s tím rukávem, jo? Jo, napustím. To je dobře, ano, to je dobře. To je dobře, to je dobře. Držel hezky. Ano. Pojď sem. To je šikula. To je dobře. To je dobře, ano. Musíme. Hop! Ale chytla hezky. Hej! Hej! To je dobře. To je dobře. To je šikola, pojď se. Aby ho zavřel. No? To je šikula, no vidíš, jaký jsi šikulka. To bylo fajn. To bylo fajn. To bylo fajn. Kde se jiný lopatu? Šupak! Ano. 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 To je dobře. To je dobře. Dávej pozor na lupa. To je dobře. Ano. To je dobře. To je šikula. To je dobře. To je dobře. To byl šikulný pejsek. To byl šikulka. To byl šikulka, ano. To bylo dobře. To bylo dobře. To bylo dobře, ano. To bylo dobře. Daj pozor na něho, to je dobře, ano. Co? Ano. Pojď. Chytil lupa, ano, to je dobře. To je šikula. To je dobře. Ano. To je dobře. To je šikula. Ano. To je dobře. Stačí.